Také pro duchovní vývoj je třeba velké množství energie. Přijímáme ji čakrami a stříbrnou šňůrou. Nepřetržitě přichází ze zdroje všeho a všech, tedy od Boha, můžeme ji také však dostat od svého duchovního průvodce a dalších čistých bytostí, či z energetického depa existujícího poblíž země. Spravuje ho Josef z Nazaretu a zasílají do něho energii bytosti světla, dokonce i Kristus, ale také každodenně vědomí lidé země. Lidský od je totiž pro potřeby pozemského člověka velmi ceněný. Z depozitáře pak bytosti světla posílají energii potřebným. Tolik o příjmu energie. Jak se energie rozvádí? Lidským tělem procházejí dvě hlavní dráhy, meridiány. Vytvářejí takzvané elektrické a magnetické energetické pole. Dráha elektrická, yang, vede životní sílu vzhůru, z první čakry středem páteře až do mozku a odtud přes čelo k hornímu rtu. V krční čakře se spojuje s dalšími, tělem procházejícími energetickými drahami a přechází na energii magnetickou, čili yin. Proudí středem hrudi a břicha dolů. Centra nohou spojují člověka energeticky se zemí, uzemňují ho, temení centrum zase propojuje s univerzem. Vedle hlavních energetických drah existuje ještě zhruba 30 dalších drobných oběhů. V drahách mohou vznikat bloky, které vedou až ke vzniku nemocí. Znalost energetických drah využívá akupresura a akupunktura. Současný člověk má v těle 12 energetických rezervoárů duchovních sil. Nacházejí se v hlavě, v oblasti štítné žlázy, brzlíku, nadledvinek a při pohlavních orgánech. První rezervoár je spojen s duchovní sílou víry, druhý s duchovní silou moci, třetí se silou spravedlnosti a posuzování, čtvrtý s duchovní silou lásky, pátý s duchovní silou vnitřní vibrace, šestý se silou představivosti, sedmý se silou porozumění a moudrosti, osmý s duchovní silou vůle, devátý s duchovní silou harmonie, desátý s duchovní silou radosti a nadšení, jedenáctý se silou vylučování a odříkání, a 12. se týká duchovní síly života. Většina lidí, zhruba 90%, tyto duchovní síly však využívá pouze z 10%, a to ještě v nesprávném směru. Ve výjimačných situacích mohou být duchovní síly aktivované náhle a tehdy dochází k náhlému uzdravení, osvícení, anebo při ohrožení života podává člověk nadlidský fyzický výkon, nebo se mu probudí nefungující smysl. Ve svém životě máme tyto rezervy objevit, probudit, naučit se s nimi pracovat a smysluplně je využívat, nepromarnit je. Až budeme jednou vyspělejší a budeme žít v čistších světech, budeme mít 33 duchovních kvalit. Pro lidský osobní vývoj je cenná rozvinutá šestá duchovní síla, síla představivosti. Podílí se na obrazotvornosti, koncentraci, sugestci, myšlenkové potenci. Čím silnější a přesvědčivější je naše představa, tím rychleji dochází k jejímu uskutečnění.
Také představy, stejně jako vše v našem životě, podléhají principu polarity. Pozitivní vedou vzhůru, negativní nás činí nemocnými, nespokojenými a mohou vést až k těžkým duševním poruchám. Energie představ je tak mocná, že se šíří do celého vesmíru. Každá doba a každý národ jsou tak kvalitní, jak kvalitní jsou myšlenky a představy v něm žijících lidí. Ovšem představy současných lidí jsou zaměřeny většinou na pozemskou existenci, na touhu po příjemném, pohodlném životě uprostřed hmotného dostatku a tělesného uspokojení. Touha po nevyslovitelném, stesk po nedefinovatelném jsou v něm přehlušeny hlukem denního života a jeho prožitků. Působení ticha a samoty, které vedou k přemýšlení a soustředění do nitra, je tlumeno pazvuky moderní hudby a vyhledáváním hlučných společností. Osobnost člověka je výsledkem jeho představ, myšlenek, slov a jednání. Symbolem duchovní síly představivosti je Bartoloměj. Sedával často pod fíkovým stromem a živě si představoval, jak prochází společně s Kristem, jehož miloval. Jeho představa a víra v možnost žít v blízkosti mistra rostla do takové síly, že dosáhla samotného Krista. Bartoloměj se nakonec stal členem apoštolské rodiny Ježíšovy. Velkou sílu mají také naše zastaralé představy a předsudky. Jejich odbourání vůbec není lehké, ale vytrvalostí a vůlí lze i v této oblasti docílit úspěchu. I největší životní pohroma je řešitelná pomocí pozitivních představ a vírou v příznivý výsledek. Stejně silný však může být i pád do hlubin, pokud zneužíváme tuto sílu k negativním představám, myšlenkám a činům. Intenzita negativních představ se odráží v intenzitě onemocnění tělesných orgánů a duševních poruch, které mohou vést až k pomatení mysli. Trpělivá práce na sobě a pro druhé, spojená s důvěrou a vytrvalostí, jsou zárukou lepšího zdraví, pocitu štěstí a radosti ze života. Zpracováno podle knihy Pavly Kašparcové Světlo v nás.